Připravíme si pomůcky. Permanentní Folejův katétr, fyziologický roztok, injekční stříkačka dle velikosti balónku, sběrný močový sáček, sterilní tampony, sterilní pinzeta, dezinfekční roztok na periuretální dezinfekci, lubrikant a anestetikum, například Mezokain gel, 2 emitní misky, čtverce buničiny, sterilní a ochranné rukavice, podložka pod nemocného. Při zavádění permanentní cévky u muže sestra asistuje lékaři. U ženy je možná asistence druhé sestry. Permanentní katetrizaci provádíme za účelem zajištění permanentního odchodu moče do sběrného sáčku. Permanentní katetr odvádí moč, která by jinak vytékala, dráždila pokožku a zvlhčovala lůžko. Permanentní močový katétr může být zavedený maximálně 3 týdny. Při výměně katétru a sběrného sáčku postupujeme dle standardu oddělení. Klasický sběrný sáček měníme většinou denně, sáček na hodinovou diurézu 1krát za týden. Pacienta seznámíme s výkonem, informujeme ho o účelu postupu, vysvětlíme mu, že je výkon nebolestivý, ale nepříjemný. Poučíme ho o tom, že má klidně ležet, pomalu a zhluboka dýchat nosem a na dýchání se soustředit. Poučíme pacienta o hygieně rodidel nebo podle zdravotního stavu s hygienou pomůžeme nebo ji provedeme. Klientovi zajistíme soukromí a uložíme ho do vhodné polohy. Na zádech mírně zvýšené poloze muž má dolní končetiny volně položené na lůžku, žena končetiny pokrčené v kyčlích a kolenou. Kolena mírně oddálená od sebe. Přikrývku dáme ke kolenům. Provedeme hygienickou dezinfekci rukou. Připravíme si pomůcky k lůžku po ruce. Zajistíme dostatečné osvětlení. K rodidlům položíme 2 emitní misky nebo velkou emitní misku a ženu uložíme na podložní mísu. Připravíme si sterilní tampony v dezinfekčním roztoku a sterilní permanentní močovou cévku k ruce. Před zavedením močové cévky je vhodné ji napojit na sběrný sáček a vyzkoušet funkčnost balónku. Oblékneme si sterilní rukavice. Nedominantní rukou rozhrneme labia minor a povytáhneme směrem ke sponě stytké. Pohledem zhodnotíme ústí močové trubice, anomálie nebo výtok, informujeme lékaře. 3 stěry, zleva, zprava a jako poslední ústí močové trubice odezinfikujeme vždy ve směru od spony stytké ke konečníku. Na každý stěr použijeme nový tampon. Tampony odkládáme do emitní misky. Pro snížení bolestivosti můžeme konec katétru zvlhčit anestetikem. Rukou, kterou jsme prováděli dezinfekci, uchopíme katetr 10 cm od zaváděného konce a šetrně zvedneme přibližně 5 cm do močového měchýře. Během zavádění druhou rukou stále oddalujeme labia minor, katetr zavádíme šetrně, ne proti odporu. Injekční stříkačkou aplikujeme fyziologický roztok množství podle označení katetru do vstupu na cévce, která vede k manžetě na intravezikálním konci cévky. Provedeme zkoušku těsnosti tahem močové cévky.
Zkontrolujeme, zda moč odtéká. Během výkonu komunikujeme s pacientkou. Očistíme genitálie a upravíme lůžko po výkonu. Zajistíme úklid pomůcek, provedeme záznam do dokumentace.